Ten jdou do hlav a ta se natočila v kanále, což je vlastně takový prostředí toho septiku, prostě jako doma. Takže další píseň jdou do hlav, můžete se podívat na krásný videoklip na YouTube. A taky tahleta písnička je stejný název má jako naše první CDčko jdou do hlav, který si můžete koupit u našeho stánku. A co je tam velký plus, je, že Tomáš Hrbáček z Hardle a Venca Blaha z Divokýho byla na něm hostujou a zpívají tam písničku. Tak se na to podívejte a jdeme na to. Jdou do hlav! Teď uděláme trochu kotel, co vy na to? Nebude trvá.